Takže nazdar lidi, tady Ardif, a řekl jsem si, jak už jsem sliboval, takže vám udělám tutoriál, jak zprovoznit NHL s vylepšením, to znamená nový hráči, nový dresy, ledy, reklamy, bla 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 bla. Takže my se do toho dáme. Vytvořil jsem si dvě složky se složkama, kde mám jakoby NHL základní, to vidíte tady, a vešnuty NHL. Řekněme, že základní NHL máte na místním disku C nebo někde, tak to základní přejmenujete na NHL 09 za základ. Tak potom vezmete to opečovaný, to pečnutý NHL, přejmenujete ho na NHL 09 a nakopírujete ho na místní disk C, nebo tam, na jakém disku to máte. Pak pak máte taky v té složce s tím NHLkem pečnutým, což je tady ta složka, máte složku, která se jmenuje do dokumentů, nebo tak nějak, a tam jsou soubory, který můžete vidět tady, tohle už ne, a tak ty vemete, půjdete do dokumentů, a pokud tam máte tuhle složku, tak jen rozevřete, vložíte, pokud ji tam nemáte, tak si ji vytvoříte a vložíte tam ty soubory, co byly v té složce, do dokumentu. V závěru by to mělo vypadat nějak takhle. Takže tady mám opečovaný NHLko a tady mám bezpeču NHLko. Můžete vidět, že v tom opečovaném je víc souborů, mnohem v té kořenové složce, takže takhle by to mělo být. Pokud byste něco nechápali, nevěděli, potřebovali s tím ještě nějak poradit, tak napište do komentů a já se s váma zatím loučím a čau.